De facto jo, jako toho střelce to bych asi úplně neřešil, ale já jsem rád, že jsme vyhráli a že jsme se nějak rozloučili s tou sezónou, která si myslím, že to jaro, že bylo jako dost povedený. Akorát škoda, že nám to prostě nevyšlo, no, to, co jsme chtěli. Ale na druhou stranu, jako tohle je docela ošidný, si myslím, kdyby jsme to podcenili, nebo takhle, tak se říká, to by se nám mohlo vrátit, to jsme jako podcenit to nechtěli, ale říkám, to bylo dneska vedro a bylo to takový, mi přišlo z obou stran takový utahaný už, ale jsem rád, že jsme dali 4 góly a to jsme vyhráli. Jo, tak to jde rozhodně za ním, tam jsem jenom strčil hlavu a to nešlo nedat. No, tam si myslím, že možná trošku chyba golmana, že to neudržel a na přední tyči. A... No tak jako ze začátku to bylo dobrý, spíš teďka ke koncu byla škoda, že to tempo jakoby už nebylo, jakože dále, jak jsme hráli od ty 3 dny a teďka tam byly ty pauzy třeba týdenní, takže si myslím, že pak trošku to tělo už bylo na to zvyklý a teďka tam trošku proběhlo něco jiného, jako měli jsme ten týden pauzu před těma zápasama a bylo to takový dlouhý, no teď. Tak myslím, že těch gólů mohlo být i víc, třeba v Prostějově jsem mohl zrovna teďka jsem mohl minimálně 2 branky přidat a myslím si, že mám na čem pracovat a úplně jako spokojený s tím směrem nejsem. Herně to úplně nebylo. Jsem proto, aby se to dohrálo na hřišti, ale myslím si, že ta pauza prostě mezi tím teďka je, nevím, přijde mi to postavený prostě takový trošku na hlavu, protože my de facto nevíme, jak dopadne, kdyby ta baráž byla a za 3 týdny se de facto by se hrála nová soutěž, jsme bez odpočinku, de facto některé týmy teďka už jsou na dovolené a je to takový prostě, nevím, je to zvláštní, ale... Nemá nějaký úplně dokonalý řešení. Nevím, jsem zvědavý, jak tohle vyřeší.